Tak. Přejeme nádherný, krásný den. Přeju krásný den, po roce vás zase zdravím. Tak čágo Bélo, vítám tě tady. Po koliká ty jsi vlastně na táboře už tady? Po šestý. Po šestý? Mm-hmm. No ty brďo, to je dobrý. Dávám ti palec nahoru. A tady se vedoucí připravujou, jak budou vodní vybírat všechny ty papíry. Vy jste perfektní. Přijeli mezi prvníma a mají všechno v pořádku. Tak jak jsi se těšila? Hodně. A těšila jsi se i na mě? Ahoj. Tak vás tady zdravíme. Ten rok nějak utek. Dobrý den přeji. Tak jak jsi se těšil? Hodně. To je jak? Ukaž, jak hodně. Tak. Tak, Oliver je na šestce a Ela je na pětce. Super, tak jo, děkuji na pětce. Čau, my si máme klidu. Je to nebo něco? Nazdar děvčata. Čágo Bélo, tak už začaly prázdniny, co? Ahoj, nazdar. Tak jak jsi se těšila? Těším se moc. To máš zákaz chození, zákaz běhání. Tak vás tady zdravíme. Ten rok...